Tak jo, tak Juro. Utíkej. Počkej. Počkej, co dělat? Počkej. Ale to je zasvěcovačka, jo? Počítá se. Rukavice. Poslouchej. Počítá se klasicky do 10, jo? Jak napočítám do 10, začneme pálit. Nakruťte se, hoši, nakruťte se. Takže ty zráš, jo? A My tě zasvětíme. my tě zasvětíme, jak si vidět, jak to bolí. Mal by připravit, hoši. Dobré, já to mám utíkat na konec chodby a co pak? No, tady ne. Řeknem. Tady, Ti bude stačit, než tam doběhneš, to ti bude stačit. třetí dveře tady jenom. A to se zastává, dobré, tady. Raz, dva, tři. Takže počítá kdo? Až začnem počítat, jo? Do Když to desíti. počítám 10, tak mám zdedat, jo? Až začnem Je to nic, počítat, Marian. jo? Připravit, 1, 2, 3. Dobré, pojď. Pojď. Pojď! Dobré, už je, konec. Dobré, kde střílíme? Už jde na tebou. A teď musí ukázat řiď, ukaž řiď. Ukaž řiď. Chtěl si vidět, jak to je, no. Takhle s tím prošel každý. Máš to za sebou. Já teď si tím prošel, no. Patříš do týmu LBL. Lepkovní loďka. Nášivku dostaneš příští týden. Ukaž tu řiď. Pavle! Hej, pojďte se podívat. Lukáš. Pojďte se podívat. Píčo, jsi se vám vybulil, kurva. A jo, jo. Počkej. Počkej. Já umřu. Ale nemá to tak hrozné, jak ten Newman. No, nevím, až to je také hrozné, no. Měli jsme hoši stavit. Píčo, to byl majas. Já nevím, utíkat, se chytl záření, nevím, ale to říkám, tak je to zásné. Už víš, jak to bolí? Baseball, voli.